Tak já jsem Václav vlastně Šťastný. Pořádám tady ten turnaj Harm Reduction, mini turnaj ve fotbale. Pracuji ve Fixpointu, to je pracovní program resocializace uživatelů návykových látek, vlastně v organizaci Progressive, který se zabývá sběrem injekčních stříkaček a jejich likvidací. Je mi 25 let, studoval jsem základku, mám dodělanou jenom základní školu a vlastně nedodělaný prvák elektrotechnické průmyslovky. Jinak jsem normální kluk, trochu asi průserář z minulosti a drogově závislý. Jako co se týče toho turnaje, jak mě to napadlo, tak to byl takový nápad když jsme byli s naší bývalou partou někde venku ve Strašnicích a tam se vařilo se tam piko, že jo, jsme si šlehali a takhle a prostě byli jsme jako parta docela kluci si rozuměli. Tak mě tak napadlo, co si zahrát fotbal, co tvořit dva týmy, prostě někam si jít zahrát, někde venku na trávě, položit 2-4 trýšky jako brány, prostě si kopnout. Ale nějak jsme se prostě nemohli sejít, trvalo to asi rok, jsme se furt snažili domluvit, sejít, takhle, nešlo to. Až nakonec jsem navštívil teda K-centrum Sananem, kam jsem přišel za vedoucím. Vašek vlastně za mnou přišel a řekl mi, jestli se nemůžeme jako zúčastnit dalšího ročníku právě Harm Reduction Cup. A já jsem s tím souhlasil. Jeho první námět byl spojit dvě organizace a zahrát si fotbal mezi klientama a pracovníkama. A já jsem se do toho nějak zapojil do organizace a navázal jsem vlastně na minulý ročník, kdy se to konalo minulý rok v listopadu. Ten zápal jedu to naplno, no. Snažím se, aby to bylo fakt jako bez chyby a myslím si, že se to povedlo. Jsme byli jako u kamaráda doma na bytě a rozdělal tam prostě 3 liney na CDčku, že pro každýho jedna, tak jsem si to šňupnul a už tenkrát to byly neuvěřitelný stavy, já jsem si připadal jako na měsíci. A zachutnalo mi to tak moc, že jsem začal brát každý den, než jsem to šňupal. Vlastně po roce jsem to začal hulit na plech, protože mi to přestalo fungovat. No a pak přišla první jehla, no, což přišla taky náhodou, jako když jsem poznal tady vinohradský narkomany, protože jsem bydlel 19 let na Vinohradech. A vlastně po prvním vpichu už jsem to chtěl ještě víc, častěji a šel jsem jako docela dolů. Peníze, začal jsem prodávat věci, začal jsem prodávat všechno. A jak jsem se to naučil sám sobě píchat si, takže už jsem byl totálně v hajzlu, mi řekl tenkrát brácha, kamarády a teďka si v prdeli. Ty ztratíš úplně všechno, ztratíš kamarády, ztratíš práci, ztratíš byt, rodinu, věci, všechno prodáš, nemáš nic jiného, tak ti nezbyde nic jiného než ta droga a na tomhle vlastně staví ta závislost. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. Můj cíl, být ten terénní nebo kontaktní pracovník, nějak jakože kvalifikovaný, jako udělat nějakou si tu školu. Dožít ten život s tím, že nebude mě otec nebo moje teta, máma už bohužel umřela, chodit na hrob. Tím, že se třeba někde předávkuju, to je první, co chci vymítit. Druhý, chtěl bych, až budu na té smrtelné posteli, tak si říct, že prostě, že jsem si to opravdu užil ten život. Ale taky jsem tady něco nechal a prostě pomohl jsem nějakým způsobem smíst tu špínu, kterou jsem udělal tím, že jsem dělal ty průsery, že jsem na základce ukradl nějaký telefon, prostě rozbil okna věci, na Spartě jsem dělal bordel. Tak prostě sice ty drogy, jako je to špatná věc, je to zlo, je to hnus a nemělo by se to brát, ale vím, že jel jsem dobrý pecky, užil jsem si toho hodně a myslím si, že už toho má moje tělo i můj mozek docela jako plný zuby, že já si myslím, že už jsem asi dofetoval, no, nebo už mám jako kousek k tomu, že mám dofetováno a nerad bych někde si píchnul a už se neprobudil nebo něco takového. Životní cíl, já nevím o nic, člověče. No prostě mít pohodu, jsem tam, nějakou práci, rozumíš, a vydělat si nějaký prachy a tohle co.
Alebo něco, já nevím, já nevím, co mám říct, prostě, rozumíš mi? Prostě mít se dobře, mít ženskou, která je v pohodě a mít kolem sebe lidi, kteří jsou taky v pohodě. AAA, credits alright. Hang up the phone and let your heart break on the NLA. 24 twice. She's on the phone, but she's staying on Wilshire Boulevard. Old dreams dying hard. He wants you to return his love. Breathing in the dark, weightless, working hard. He wants you to return his love. Tak program FixPoint je vlastně program, který zaměstnává aktivní uživatele návykových látek. To znamená, že lidi, kteří berou drogy, tak můžou u nás pracovat legálně. Zaměstnáme. Je to takový tréninkový pracovní místo, který není nijak časově omezený. Ty lidi tam můžou být v podstatě, jak chtějí dlouho, nijak je netlačíme do ničeho, ale samozřejmě s nimi pracujeme. Nejenom, že chodí do práce, ale současně s nimi pracujeme a nějak se snažíme řešit jejich situaci. A pokud mají chuť tu situaci nějak měnit, tak jim v tom samozřejmě pomáháme. Oni narkomani taky jsou jenom lidi. Některý jakože zahodí někdo stříkačku nebo něco takhle, tak to už je asi, nechci nikoho odsuzovat, ale je to asi prostě tím, že ten člověk už nemá prostě co ztratit, je mu to jedno, tak ji prostě zahodí. Tam je vlastně rozdíl v tom, jaký fázi se ten člověk jako nachází. My pracujeme s takovými klientama, který moc jako své užívání návykových látek nechtějí změnit. Nevidějí v tom zatím ještě smysl. Furt je to nějak jako naplňuje a vidí to jako svůj cíl. Samozřejmě, ale jsou případy, kdy nějakým způsobem už to třeba štve, dostal se na dno, stalo se něco v jeho životě, přes co si řekl, tak a dost, musím něco změnit. A potom samozřejmě na to mám pohled takový, že jasně, pojďme ho podpořit. Jsou to fakt lidi a někteří jsou to moc fajn lidi a nechci někoho urazit, ale většina společností jsou takový lidi, kteří jsou opravdu horší než ti narkomani a myslím si, že takhle fajn lidem by se mělo nějakým způsobem pomoct, nebo... Vlastně to nevymyslíš, to, co oni třeba zažívají, to, co oni prožívají, nebo co zažili, kvůli čemu sklouzli do těch drog. To jsou kolikrát fakt silný příběhy, který by člověk normálně jako si řekl, to není možný. A přitom se to někomu může stát. Prostě změnit ten svět, no jak to půjde, no. Hlavně samozřejmě první musím změnit sebe, že jo, a potom jde to okolí, ale... nějak bych tomu chtěl pomoct, no. Teďka bych mohl dělat na poloviční úvazek, což znamená, že vlastně jakoby normální zaměstnání už, nejenom jakože brigádně. A tam je ta podmínka toho vysnižování a potom cíleného už nebraní, takže já bych do toho hrozně rád šel právě. A teďka je to takový, že mám se do úterý rozhodnout, jestli jo nebo ne. A furt přemýšlím, ale mám asi jasno, že do toho budu, no, takže myslím, že máš pravdu s tou závislostí, asi to vyměním takhle za tu práci, no. Závislost a závislost. Ta závislost není úplně beznadějná diagnóza, ale že je potřeba těm lidem pomoct. Je potřeba to dělat velmi intenzivně, jo? Že to není legrace, není to na krátkou dobu, ale jde to. Že opravdu se s nimi dá pracovat a ten pokrok se dá udělat. No to už záleží asi na tom, jak se na mě podívá Pán Bůh a jaký si to udělám, no. Lipstick boy, you